Zdravíčko, pokračujem v krasojízdě. Minule to byl vozík pod stromofarmou, na kterém jsem si důkladně můj něžnodotekový krumpáč. Zbylo na něm posledních 55 trvanlivostí, řekněme. Takže bych si ho rád opravil. Což nás přivádí k malému opáčku o možnosti opravovat nástroje. Jednou z možností je použít pracovní stůl, tomu říkají crafting table. Dám tam poškozený krumpáč a nějaký nepoškozený a on mi je spojí, akorát, že vznikne plně funkční krumpáč diamantový, ale nemá žádné kouzla na sebe. O všechny kouzla přijdu, spojením vznikne čistý, bez kouzel. Je to v podstatě možnost, jak odstranit kouzla z krumpáče. Proč odstraňovat kouzla z krumpáče? Například proto, že od vesničanů si můžu, tady jsem si nakoupil krumpáče s něžným dotekem, nebo z nerozbitností a podobně, ale můžu najít vesničana, který bude prodávat diamantové krumpáče s nějakým sice nevyhovujícím kouzlem, ale levně, za pár emeraldů, které můžu získat za obilí nebo jiné jídlo. Takže to mi umožní kupovat nějaký nesmyslný krumpáč typu, já nevím, jak se tomu říká, nerozbitnost 1 a no, nerozbitnost zrovna není takový problém, ale prostě s nějakým nesmyslem, které potom spojením v tom stolíku z toho sundám ty kouzla a mám čistý neokouzlený krumpáč, na který si můžu přidávat zase pomocí knížek například, které zase můžu mít koupené od vesničanů, si tam můžu přidat kouzla, jaké chci. Takže to je jedna varianta, pracovní stůl. No a druhá varianta je kovadlina, která na rozdíl od toho pracovního stolu kouzla zachovává. Takže když do ní vrazím teďka 2 ty krumpáče, tak za 13 úrovní zkušeností ho můžu opravit a zůstanou na něm všechna ta kouzla. Případně dokonce by se spojili, kdyby tu byly nějaké jiná než nerozbitnost 3, protože to už tu mám, takže to mi tam nic nepřidá, ale měl bych tam dokonce víc těch kouzel. Problém je, že pokud vím, tak každý takovýhle cyklus, kdy ten krumpáč spojím s jiným a tím ho opravím, a pak ho zase vypotřebuju, zase ho tam dám, zase ho spojím s dalším a tak ho opravím, tak každý ten cyklus zvyšuje cenu, kolik ta oprava bude stát, cenu v tom ve smyslu těch zkušeností. Takže teď to stojí 13, příští kolo už to bude stát třeba 15, nevím, jak rychle to roste. Každopádně to prý roste, a roste to postupně, furt, až to doroste, že ta cena je přes 40 a pokud je víc jak 40, tak kovadlina odmítne tu transakci provést. Maximum je 40 úrovní zkušeností. Další možnost je opravit to tím materiálem, ze kterého to je. To znamená diamantový krumpáč plus jeden diamant, to mi opraví kousek na 445, jo, tady je to vidět. Takže 2 diamanty, skoro 3 diamanty, a 4 diamanty. Takže musel bych tam vrazit 4 diamanty, abych ten krumpáč opravil. Opět nepřijdu o kouzla, ale bude mi to stát 4 diamanty. Proč tam dva 4 diamanty, když ze 3 diamantů si můžu udělat krumpáč a ten tam dát a spojit to s ním. Takže určitě je jednodušší spojit ty 2 krumpáče. Takže otázka teď, jestli použiju nějaký krumpáč, který už tu mám od vesničanů s nějakým kouzlem, případně bych to mohl spojovat tady s těma už opotřebovanýma, které tu mám schované. Mám je tu schované, protože jsou zase nositeli těch kouzel, takže je můžu spojit s nějakým čerstvým krumpáčem a získat na něj ty kouzla, které jsou tady na nich. A nebo si teda vyrobit úplně nový krumpáč. Mám 26 diamantů, takže bych obětoval diamanty. Nebo radši, asi jo, vyrobím si nový krumpáč. Ono je to takové sice nejasné, můžu chtít šetřit diamanty a vlastně všecko jít přes ty vesničany, abych neplýtval diamantama, jenom si vytvářel emeraldy a za ně kupoval diamantové věci. A nebo teda, že zainvestuju vlastní diamanty. Takže já jsem se vzal zainvestovat, kde ho mám, tady je jeden druhý. A za 7 ho mám opravený komplet, když to obrátím, tak to bude dražší, jo, 24.
bude se jmenovat Siltač, to pojmenování zůstává. Co ještě další věc, to pojmenování, tady, že si ho přejmenuju při té operaci, tak jakmile ho jednou přejmenuju, tak to pak snižuje tu rychlost, s jakou roste cena při těch dalších cyklech. Takže pokud mám v plánu ho opravovat vícekrát, tak je dobré si ho přejmenovat. Ono to stojí potom, jo, to tady v tomhle případě stojí jednu úroveň zkušeností navíc a můžu ho přejmenovat, ale už ho přejmenovaný mám, takže už není třeba znova. A kdyby ho nepřejmenoval, tak ta cena roste rychleji prostě. Takže já mám teď nový něžný dotek, účinnost, nerozbitnost, šup, tak. Krumpáč je jako nový, ať mi ho v pořádku vrátíš. No, tady ten vrátím, ten jsem používal jenom na ukázku, takže teď tu mám něžný dotek jako hlavní pracovní plus čistí tři schované náhradní a zbavím se diamantu a já jdu zase ještě upravovat tu stromofarmu, až budu mít hotovou, tak se vám ozvu zase. Takže stromové farmě jsem zvedl strop a teď to tam nechávám, ať ty stromky se rozrostou a pak se tam půjdeme podívat, jak to funguje s tím sběrem pod podlahou. A rozhodl jsem se, že využiju 43 úrovní zkušeností a zajdu si do Endu. Tam je vlastně enchantovna. Už jsem dlouho tady nebyl v Nedru a v Endu a vůbec. Taska, jestli tam někam trefím, jak si matně vzpomínám. Jo, jasně. Že si ty kouzla hodím na knížky. Ty úrovně, levely, trošku to trhá, než se to načte ten Nedr velmi a všecko to poblikává, to ještě těma módama mýma, přece jenom jsou tu. Si myslím, že to je proto. Vidíme, tak tady to myslím vede do Endu, jestli si to dobře pamatuju. A natáčím to schválně, abyste si připomněli, jak to tu vlastně teda je, co kam vede. A napadá mě, že se pochlubím, mám takovou novinku. Přijali mě totiž na Zaplay.cz, což je projekt, který si vymyslel na Kaši. Český takový Minecraftový youtuber, celá celebrita, slavný, a který vyzval lidi, co mají videa na YouTube, ať pokud si myslí, že na to mají, tak ať napíšou, a vybral, nebo vybírá pořád ještě, vybírá z těch přihlášených lidí, které pustí. Založil na YouTube kanál Zaplay.cz, já dám odkaz do komentářů, a tam vlastně ti vybraní můžou poslat svá videa, jakoby, jo, mají přístup k dalšího kanálu, kromě toho svého mají ještě přístup do Zaplay. No a jelikož to zaštítěno na Kašim, který má spoustu odběratelů, tak jsou tam tisíce zhlédnutí a tisíce subscriberů. Takže a tady nemám enchantovnu. Kde já mám enchantovnu? Že by zpátky na té ploše pozemní? Asi jo. Dobře. Jak to tu vůbec vypadá? Jo, to mám připravené pro ty. To bych si mohl vzít. To mám připravené pro vesničany tamto. Tak jo, takže jdu zpátky. Tady nic. Au, podíval jsem se. Tak jo, jak chceš, no. Tak já tě teda sundám. A jo, tady to ještě stále funguje, jak se zdá. Přece jenom padají, počkáme si schválně, jestli to se něco změnilo, nemělo by snad, ale moc jich tu není. Ale jo, stále jsou na jeden úder k dispozici, perličky se perlí, jo, tady to funguje uspokojivě. Jsem tu nebyl v podstatě, od té doby, co jsem to postavil, pořád jsem si nezvykl na vyhazování perel, takže nechodím pro další perly. A dám si něco na jídlo. No a na Kaši, díky tomu teda, že má samozřejmě spousty odběratelů, tak je to skvělá příležitost pro lidi, jako jsem já, kteří začínají nebo kteří nemají ještě moc odběratelů.
aby své videa předvedli hodně lidem. A trvalo to určitě díl než měsíc, než se na Kaši ozval a ozval se, že teda můžu. Takže jsem tam dneska poslal první video, které jsem natočil. Je to video, které je zase modovaný Minecraft, takže tady pro vás, kteří sledujete tuhle čistý Minecraft série, tak to není asi až tak zajímavé, ale je to spíš teda série, která navazuje na tu mou sérii modovaný Minecraft základy pro začátečníky, tak tohle je série, která by byla jakoby za tou sérií. A ta je teda tam na Zaplay, dneska jsem to tam nahrál a je to moc pěkné, stovky nebo 100 lidí během prvních minut skoro. Pěkné, myslím si, že dobrý. Když tak se tam běžte podívat, protože je to dobrý zdroj pro rozšíření si subscribe. Tam jsou teoreticky, se tam objevují ti lidé, kteří ještě nemají moc odběratelů a přitom jsou snad dobří, protože byli vybráni. Takže tam se dají najít noví lidé do sbírky, které si subscribenete a máte další možnosti. Kolik jich tu je? 3, 5? Tady jich je 1, 2, 3, 4, 5, jo, tady je 15, dobře. Tak jo, takže pojďme. Asi jsem si měl vzít i nějaké ty dřevěné věci, abych nemusel zbytečně vlastně, jo, abych si to tam dal, no budu to valit hlava, nehlava, to je jedno. Dáme si obrana proti ohni 3, dá se jich tam dát víc, nedá. Síla 4, kolik máme, 38, nerozbitnost 3, to je pěkné, to je nejvíc, co jde, úder 4, to je myslím na meč. Taky dobré, a ještě jeden asi, obrana 3, OK, tak tím jsem, už mám jenom 29, tady už mě to nepustí, takže dobrý, takže stačilo, stáhl jsem to, vyplýtval jsem přebytečné, nebo ne vyplýtval, ale přebytečné úrovně zkušenosti jsem tam vyházel, takže dobrý, OK. Já jsem onehdá, jak to bylo udělané, já jsem viděl nedávno, na to se budu muset podívat, zajímavou, jednoduchou fintu na Endermany, no, podívám se, příště vám to předvedu asi. Takže jdeme zpátky, šupky, konec Minecraftu, běž pryč, čím se to, escapem, jo, a jsem, aha, tady, aha, postel je ztracená, neblokovaná. Zajímavě mě to hodilo. Já mám někde postel zrušenou. Tady se mi urodili dýně. Vidím docela slušně. A melouny. My jsme si to ještě asi neříkali. Já jsem to zapomněl vysvětlit. Dýně a melouny rostou tak, to byla rychlost, že vyhodí ten plot na nejbližší dostupnou, jo, plochu. Tady vidíte, že rostlina nasazená zde a má ty dýně vždycky venku. Pokud je kolem ní všude plno, tak ona nevyhodí tu dýni a pokud je tam jenom nějaké jedno místo, kde může, tak vlastně ho využije. A to tady je jediné místo, protože když tady ta kytka má kolem sebe všude jiné kytky, tam nemůže, takže jediné možné místo, kam tu dýni může hodit, je tady. Takže se dá přinutit vhodným prostorovým uspořádáním se dají přinutit ty kytky, aby vám dávali ty plody tam, kam potřebujete. A dají se udělat hezká automatická farma, která na rozdíl od obilí nepotřebuje znova vždycky sázet, protože se to dá, no, tady zrovna chybí, že jo, nemám tu kopačku, motiku. Jo, najednou tady chodí nějaké nehezké věci, tak já půjdu pryč. Dá se to udělat tak, že díky tomu, že vlastně všechny ty stejné se chovají i ty melouny, že všechny ty dýně rostou takhle bokem, tak když se tady dají písty pod to, které to zvednou, tak ty plody se jakoby utrhnou a sklidí se, zůstanou ležet na zemi a jakoby odpadnou. Takže stačí tam pak zase například metoda jezdící vozík, jak jsme viděli právě ve stromofarmě. Jo, to je nějaký odrážecí moc. Nebo metoda hopry, že se tam dají někde, které to vlastně sklidí. Takže se dají periodicky písty vysouvat, to způsobí, že všechny ty melouny či dýně, které se do té doby urodily, se jakoby sklidí, zůstanou ležet na zemi, z té země to něco nějak se sbírá a zase to roste dál, protože tím, že se zvedne jenom tady ta část, tak tyhle ty kytky, ty samotné rostliny zůstanou
zakořeněné, tím se nic nestane, jenom se jim utrhnou ty plody. Takže zase začínají plodit znova a jede to celé dokola. Bez dozoru může to prostě běžet a sklízet se samo. Navíc melouny i dýně jsou docela výhodný artikl pro obchod z vesničany, dá se za to emeraldy, takže to mám v plánu postavit si automatickou farmu tady na tyhle ty věci. Dořekl jsem to s tím Zaplejem, asi jo, jo. Takže běžte se podívat na Zaplej, je to dobrý zdroj dalších subscribů. Tak, knížky vyhazíme semka. A jo, 10 knížek dáme zpět, nebo si je dám, připravím si je do Enderbedny pro vesničany, ne, knížky se mi tu nevejdou už. Už tady mám plno. No a dnešním náplní by asi ne, asi nebudem stavět celou, ale začal bych stavět teda mob trapku, kterou už jsem sliboval minule. Pojďme se podívat do té stromofarmy, jestli už to tam vyrostlo případně. A teď je slyšet, vozík tu jezdí. Předtím nebyl slyšet, nevím, byl nějaký bug. Jo, něco tu vyrostlo, ještě to není žádná sláva, vyrostly tu zatím tři, které podivně blikají. A ostatní nerostou, uvidím časem, zatím to bylo narychlo, ale můžeme si tedy předvést, tady se podívejme dolů. Jo, popru jsou ještě z toho, jak jsem tady vybíjel ty na stropě, zvyšoval strop, takže tady jezdí vozík úspěšně. Cik-cak stále funguje i po odlogování, takže celkem funguje dobře. V hopru nic není a já jdu posekat stromy a neřešit, protože cokoliv spadne na zem, pozbírá to vozík. Akorát jsem si měl vzít ještě, to jsem udělal blbě, měl jsem si tady z bedny vzít hned sazeničky, břízu další a rovnou to vždycky sázet tady. Dřevo jsem asi pozbíral všechno, protože tu žádné neleží, nebo ho mezi tím projel vozík. Uvidíme, jak to tu vypadá. Ne, tady nic není. Nejezdí naopak? Nejezdí. Já se do něj zkusím podívat. Neskusím, nestihnu to. No ale teď to tu nechám, protože stromy budou úspěšně opadávat. Takže to tu můžu nechat a pak si přijdu podívat ze tří stromů. Když budou aspoň tři sazeničky, tak jsem v plusu. A je to v pohodě. Tady jsem si chtěl ještě vybrat, kde to sem, jak to patří. Teď jsem zmaten poněkud. Tady slezu dolů. Jo, tady tu bednu ještě zbytky. Šup, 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 šup. Tak, jeden nebo noc, kdo ví. Takže jdeme zpět, tam si vyložím ty věci, zásobím se věcmi na začátek mob trapky a půjdu ji aspoň začít. Jo, já mám zbytečně ty rostlinky, stromečky, kam já jsem je dával, možná někde tady, nebo tady, tady jsou nějaké, tak si je dám k tomu. Pavouci se dávají sem. A točka, páčka, našlapná deska, další krumpáč, spousta perel. Perly se mi možná budou ještě hodit, ty si nechám. Tak, takže na mob trapku si vezmu. Potřebuji hromadu žebříků. Tohle to je málo. Nebo víte co, půjdeme se podívat ven, jestli teda už je den, ovšem není. A tak až bude den, jo, už pomalu zapadá měsíc. A v tomhle díle asi jenom naznačím, začnu, vysvětlím, co vlastně budu chtít budovat. A v příštím díle teprve se s tím začne, protože to je větší věc. To dá trošku práce, i když poměrně standardní. Takže jak je to s postelí? Já jsem si teda asi postel někam odnesl, schoval, je tady nějaká, aha. Já teďka asi vlastně nikde nemám postel postavenou, to bude ten problém. Takže si ji dám tady, dospíme zbytek noci.
půjdu se podívat ven. Tak, moptrapka. Teorie moptrapky. Byla, žila jednou jedna moptrapka a ta byla strašně smutná, protože bla, bla, bla. Tak, principem moptrapky je to, že se využívá té skutečnosti, že když je někde tma a dostatek místa, tak se tam objeví příšery. Generují se tam náhodně. Takže cílem je vytvořit někde nějaký takový tmavý prostor, ve kterém se můžou příšery rodit. A z toho prostoru je nějakým automatickým způsobem shromažďovat na nějaké jedno místo, kde se jim patřičně ublíží. Buď to se zabijou úplně, nebo se jenom zabijou tak těsně, aby pak stačilo už jenom je praštit jednou rukou a umřeli. V tom druhém případě je to XP farma, že chcete jo, takhle sbírat, tak jak to mám na pavouky udělané, že je tam dusím tím pístem, tak udělat pohled na mou kopuli z dáli. Zase to bliká podivně. Takže dostat do jednoho místa, nechat je na, načnout je jenom, aby byl poslední život, a pak je rukou dodělat, za což jsou zkušenosti XPčka. A navíc z nich padají ty jejich standardní věci, které z nich padají. Tady jsem si to asi nachystal s tou kostkou. A tím pádem se sbíráte věci od kostlivců. Tam se rodí, že jo, kostlivci, zombíci, creepři a čarodějnice. A tady jsem si to možná ani nenachystal, to nebude ono. Nevadí, půjdeme dál. A z kostlivců například kosti, které se dají změnit na to hnojivo, na bone meal, kostní moučku, a tím se dají hnojit, že jo, stromy a věci, kytky, když potřebují rychleji, padají z nich šípy. Ze zombíků nic moc, těch padají hlavně zkažené maso a sem tam zácně brambora a mrkev, takže taky no, budíš. Ale co je zajímavé, je creeper, protože z něj padá střelný prach, který se dá využít na výrobu TNT, kterým se pak dají dělat věci do krajiny, díry do krajiny. A čarodějnice je taky cool, protože z té padají například redstony a občas lektvary a takové věci. Takže to všechno se pak sbírá a máte automatickou sbírku na tohle. Já chci hlavně teď v této fázi chci hlavně ten střelný prach z těch creeperů. U čarodějnic se dá ještě pomoct tak, že čarodějnice totiž oni mají, že jo, lektvary, kterými se dokážou dostat z většiny nebezpečí. Když na ně, když zapálíte do ohně, tak oni vypijou tu ochranou věc proti ohni. Když je hodíte do vody, vypijou na dýchání pod vodou. Když se, myslím, jim sníží už život nějak příliš, tak si dají regeneraci a tak dále. Ale když je zrovna v té chvíli, kdy to pijou, zabijete, tak z nich vypadne ten lektvar konkrétní. Takže dá se to udělat tak, že tu past vyrobíte tak, aby je třeba topila. A když je zabijete v té vodě, tak by z nich měli byste z nich získávat ten lektvar pro dýchání pod vodou. Nebo když je zabijete v ohni, tak lektvar proti ohni a podobně. Takže i tím se to dá ještě tomu pomoct. Ale tuhle variantu dělat nebudem. No a teď je k tomu další, se k tomu váže teorie, totiž to, že příšery, když někde stojím v krajině, tak ve vzdálenosti 24 kostek ode mě, v poloměru okruh 24 kostek kolem mě, tak za touto vzdáleností vznikají ty příšery. Nemůžou vzniknout blíž než 24 kostek. Zároveň dostanou-li se do vzdálenosti větší než je, myslím, 35 kostek, tak se přestanou pohybovat. Normálně, když jsou mezi těmi 24 až 35 vzdáleností, tak pořád náhodně chodí. Když se vzdálí dál než 35, tak prostě zůstanou stát na místě. A když se dostanou vzdálenosti větší než 128 kostek, tak zmizí. Takže v podstatě příšery, pokud nechodím a stojím na místě, existují vždycky v takovém prstenci kolem mě, který začíná 24 kostek ode mě a končí 128 kostek ode mě. Tam zanikají. Takže i proto taková moptrapka, kde mají vznikat ty příšery, vyžaduje, aby člověk stál poblíž, aby stál těch 24 kostek od ní, aby svou přítomností vlastně způsoboval, že se tam ty příšery rodí, že jsou v té vzdálenosti, ve které vznikají. Dále je tu
další faktor, a to je limit na počet takto existujících příšer. Příšery, které se zrodí ze tmy, nikoli v které se zrodí z jak se to jmenuje, spawneru, z té klícky. Pokud se rodí ze tmy, tak je limit, je kolem 70, může být maximálně 70. Pokud už jich je 70 na světě, tak se další nezrodí. A jelikož chcete mít z té mobtrapky co největší, aby chrlila ty příšery co nejrychleji, tak potřebujete, aby nikde kolem, aby v té vzdálenosti, ve které se příšery rodí, to znamená, když stojí hráč, tak v tom okruhu 24 kostek daleko až 128 kostek daleko, aby nebyl žádný jiný prostor, ve kterém se můžou rodit, než zrovna ta pást. Tím pádem mám jistotu, že se mi ten limit těch 70 nevypotřebuje na nějaké příšery, které jsou jinde, než je moje pást. Já potřebuju, aby pokud možno všech těch 70 existovalo v té mé pasti. Takže musím to udělat tak, aby nikde v okolí té pasti, do těch vzdáleností 128 nebo 123, tak nějak, nebyla žádná možnost, aby se tam zrodili. Což se dá udělat tak, že buď to důkladně musím prolézt, prokopat všechno a najít všechny jeskyně a osvítit je tady třeba v okolí, kdybych tu pas dělal tady, nebo finta, vystavím se nahoru, obrovský sloup, teď jsem ve výšce 66 a strop je 256, takže skoro 200 kostek mám prostor nahoru. A když se prostavím těch 200 kostek nahoru, tak vlastně do vzdálenosti těch 128 kostek kolem mě všude je jenom vzduch. Nic víc než vzduch, takže nikde tam potvory nemůžou vznikat. Takže já pak v té vysoké výšce vytvořím tu tmavou komnatu, která bude jediným místem široko daleko, kde můžou potvory vznikat. A když budu tedy stát v té správné vzdálenosti, 24 kostek daleko, tak se mi tam začnou rodit příšery, protože nikde jinde vlastně ta hra je dostat nemůže a ona se je snaží neustále vytvářet, pokud není naplněn ten limit 70, takže mi začne vytvářet všechny v té místnostce. Takže co nás čeká příště? Tady sloup, šup, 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 jedna kostka za druhou, nahoru, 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 až někam k 255. A tam pak začnu stavět takzvanou mobtrapku. Jo? Takže toť vše, to máte, ať víte, na co se můžete těšit do příště. A mějte se.